Vítám vás, studenti druhého ročníku dalšího pokračování podpůrných videí do předmětu sportovní hry a tentokrát se zaměříme na fotbal. Půjdeme ve stejných kolech, tak jak jsme byli zvyklí u ostatních sportovních her, čili se zaměříme zejména na základní ovládání míče. A to základní ovládání míče vyplyne až potom v závěrečnou zápočtovou jízdu. Nejdřív ještě, než začneme s praktickými ukázkami, tak si ukážeme materiál, s kterým budeme pracovat, respektive který můžete použít pro děti. Máme různé typy fotbalových míčů, doporučíme si teďka, který bude asi pro děti nejvhodnější. Když se podíváme semka na zem, mám tady 4 typy, abych chtěl, abyste je uměli rozeznat. Ten, který můžeme použít pro děti asi úplně pro ty nejmenší, tak je takový jednoduchý molitanový míč, který nezpůsobí velké problémy na ten začáteční dotyk s míčem, klidně můžete použít. Je opravdu měkký, ale zároveň bezvaže se odráží od země, takže v podstatě jako normální míč působí. Nebo menší velikosti, klasický fotbalový míč, který už je samozřejmě těžší, ale dobře se odráží od země. Můžete ho použít i ve venkovním, i ve vnitřním prostředí. Speciálně do vnitřního prostředí můžete použít takovýto, má takovou semišovou úpravu, nezničí vám vnitřní vybavení. Není tak těžký, dobře se odráží, je pohodlný na vnitřní použití, dá se odfouknout, nemusí být tak tvrdě nafoukaný. A nebo použijete futsalový míč, ten je dobrý na začátky, protože na rozdíl od všech těch tady, tří, který tady mám, se moc neodráží od země. Je to bezvad, že ten míč vám neodskakuje, zůstává při zemi a na to základní ovládání míče ho můžete použít dobře. Schválně se pojďte podívat, jaký bude rozdíl, když je pustím oba dva ze stejnou vzdálenou na stejné výšky, tak jeden se odrazí hodně a druhý se odrazí málo. Vidíte, že ten futsálový, ten se odráží maličko. Takže podle mě je dobré ho využít, pro ty děcka to bude fajn. Možná je trošku nevýhoda, že je těžší, ale v podstatě si můžete vybrat, který vám bude vyhovovat, nebo který máte k dispozici. Když si ještě ukážeme to, čím vlastně budeme ten míč ovládat, tentokrát nohama, nebo zejména nohama, tak je potřeba, abychom se dobře rozuměli si říct, kterou částí té nohy budeme míč zpracovávat, nebo jak do něho budeme kopat. Fotbalisti rozeznávají tak, jak florbalisti mají backhand, forehand, tak ukazují vlastně, kterou částí chodidla nebo nohy budou ten míč zasahovat. Takže můžou zasáhnout zejména nartem, to je ta přední část, z vnitřní strany, tam to ovládáme úplně nejčastěji, říká se tomu placírka, nebo z vnější strany, z vnější část toho chodidla, tomu říkáme šajtle, ale taky můžeme ťuknout do míče bodlem, anebo patičkou. Úplně běžně se používá zpracování na stehno, takže stehnem taky můžete hrát, ale taky je zpracování míče hrudníkem a můžete hrát samozřejmě hlavou. Čím nesmíte, tak to pochopitelně rukama. No a teďka si už pojďme ukázat základní ovládání míče. Pro děti to bude v podstatě jenom jakýkoliv dotek toho míče. Vybereme si třeba tady ten míč, který docela skáče. Položíme si ho na zem a můžeme z začátku zkusit jenom tím, že chodidlem budeme ten na ten míč vyskakovat. V podstatě jenom zkoušet se ho pomaličku dotknout, aby vyskočí. Další věc, kterou můžeme dělat s dětma, tak je jenom vnitřní stranou, my jsme si řekli, že se to říká, tomu říká placírka, tak ještě vnitřní stranou si ho takhle na místě jenom přesunout z jedné strany na druhou. Můžete u toho se dostat do výskoku. Další věc, která se často používá, ve fotbale při zpracování hodně tady ta podrážka, že když zkusíte míč stáhnout k sobě malinko dopředu, jenom takové ovládání, nebo můžete do stran, na jednu stranu, na druhou stranu, tak pro ty děti to zase bude dobré, jenom tím, že získají cit do té nožky, ví, jak se míč překulí. Tady tu podrážku můžete využít i tak, že ten míč přitáhnete k sobě a zastavíte ho placírku, to se používá velmi často. Přitáhnu k sobě a zastavím placírku. Přitáhnu a zastavím. Zkusíme druhou nohu. Přitáhnu, zastavím. Přitáhnu, zastavím. Zkusíme to taky rychlejc. Šup.
Dobrý. A můžeme teďka jet nejenom tím, že ten míč zatahujeme k sobě, ale budeme teďka tu nožku přes něj převalovat na vnitřní stranu. Takže jednoduše na vnitřní stranu přešlápnu. Na vnitřní stranu přešlápnu. Musím otočit. Zkouším na druhou stranu, druhou nohou. A můžu jít třeba i do tempa, tak abych ten míč zasahoval pořád tou podrážku a pořád cítil vlastně jemný dotek toho míče. Můžu jít přeskočit. Takže takhle ho můžete taky tou podrážkou brát. A nebo si ho můžu vzít do ruk a použiju nart s tím, že si jenom míč jednoduše vyhodím, on se odrazí do země a jednoduše ho pokopnu, tak aby mě nikam neutekl, abych zase zkoušel citovou přihrávku nebo přihrávku, jenom vlastně pozvednutí toho míče. Nadhodím, kopnu. Můžete chytit do rukou. A nebo několikrát po sobě. Můžeme vystřídat míry. Když to zvládnete, tak vyzkoušíte třeba dvě nožičky po sobě, aniž by vám míč spadl na zem. Vyhodím si, rovnou můžu jít do míče. Jedna, druhá a chytím. Zkusím tři, raz, dva, tři. Takhle, kolik zvládnete, můžete střílet pravá, levá a podobně. Základní ovládání míče, jakkoliv na místě, můžete si dát kužel a snažit se oběhnout kolem toho kužele a podobně. Co bude ale důležité, tak začít se pohybovat s míčem. To znamená základní ovládání míče v pohybu a to si ukážeme teď.